Po 5 etapách a 495 kilometrech skončil v neděli v Terezíně 39. ročník závodu Míru juniorů. Klání započítávané do světového poháru se stalo kořistí ruských cyklistů. Vítězem se stal Evgenij Šalunov a jeho družstvo. Nás může těšit, že se na stupně vítězů probojoval i nadějný junior Petr Vakoč z A týmu České republiky. Prvenství Rusů se ovšem nerodilo lehce. První litoměřická etapa ve středu patřila Nizozemci Van Poppelovi. Šalunov dal o sobě vidět vítězstvím v náročné a deštivé krušnohorské etapě z Mostu do Litvínova. Následnou třebeňskou časovku vyhrál těsně Portugales Rice. V Roudnici pak školili peloton Dánové v čele s Asbjørnem Andersenem. Zřejmě nejtěžší etapu v sobotu z Teplic do německého Altenbergu ovládl znovu Šalunov. Jeho více než dvouminutový náskok z této etapy se ukázal jako rozhodující i v nedělní závěrečné etapě se startem a cílem v Terezíně. Nezlikvidovali ho ani dva uprchlíci, Francouz Gio a Portugales Rice, kteří si dojeli pro terezínské etapové Vavříny. Vteřiny k dobru nastřádal ze saské etapy i Petr Vakoč. Ten k velké radosti publika jako třetí přivedl se zhruba půlminutovým odstupem do cíle hlavní pole. Udržel si tak celkově třetí místo. Za začátku první půlka etapy byla špatná a to bylo asi nejhorší celého závodu. Bylo to hodně těžké, už mě dost bolely nohy, ale v tom posledním kole se mi povedlo být vepředu a špurt mi nádherně vyšel taky. Určitě to je největší úspěch, co zatím jsem dosáhl. Po 8 letech se do bojů zapojil také domácí terezínský závodník Matěj Zahálka. Startoval společně s dalším českým závodníkem a 4 Němci za tým Euroregion LB Labe. Já jsem přitom přistupoval zodpovědně, snažil jsem se držet v balíku, nechtěl jsem zklamat lidi, ani trenéra, prostě nikoho a to se povedlo, si myslím. Trenér byl spokojený, já jsem taky spokojený, do té 50 bych měl být celkově, takže jako krása, no. Všichni gratulovali, takže všichni spokojení. Letošní závod Míru juniorů byl famózní soutěží. Konkurencí, kvalitou i organizací potvrdil, že patří ke světové špičce. Na jeho startu se sešlo 156 jezdců v 26 týmech ze 24 států světa, tedy nejvíc v jeho historii. Pro příští jubilejní 40. ročník nasadili pořadatelé opravdu vysokou laťku. Po technické stránce organizační, tak jak jsem mluvil s jednotlivými vedoucími týmu, z mechaniky, z maséry, z kontrolou, která tady byla vyslaná z UCI, tak si myslím, že dopad velmi dobře. Samozřejmě detaily ještě budeme se snažit vylepšit. Co se týká sportovního hodnocení, já myslím, že jako šéf trenér juniorské reprezentace mohu být spokojen, protože v konkurenci, myslím, dneska 3 mistrů světa z loňského i z letošního roku, a dalších vynikajících závodníků se naši prosadili. Nakonec jsou nastupní vítězů, jsme byli 3x a nejvíc mě těší to celkové 3. místo Petra Vakoče, který si myslím, že má před sebou velkou budoucnost cyklistickou. Prestižní událostí je každoročně závod Míru juniorů i pro město Terezín. I když se za léta průběh etap a trasy závodu změnily, dodnes se zjednodušeně říká, že se mezinárodní cyklistická soutěž jezdí v Terezíně. I když vlastně jenom jedna etapa, ta poslední série v Terezíně, přesto to zázemí tady mají, protože dojezd je v jiných městech, ale vrací se zpátky do Terezína. Tady se dělají výsledky, všechno se tu hodnotí. Mají tu zázemí ve škole, kterým jsem hrozně vděčná. Paní ředitelce, děkuju za to, že jim to poskytuje, protože i podle jejich slov, kdy jsou spokojeni s jídlem, takže vlastně už od toho úterka od večeře až do oběda v neděli veškeré jídlo a servis zajišťuje naše škola. Takže veškeré zázemí mají v Terezíně.